Čau, vítejte u Let's Play videa z mapy Deutschland. Já jsem začal předchvíněvej save. Pořídil jsem si tenhle ten kombajn. A mám tady jedno svoje pole a jednu zakázku na sklizeň, tak se do toho dopustit. Tak jdem do toho. Tak já se ještě musím podívat, kde se dostanu na to pole. Takže já jsem tady. Tak, tady je to pole. Takže se musím dát doprava a potom tady doprava po nějaký užší cestě. A přejdu tam na tu 39. To je ta zakázka na sklizeň. Tak, jedu. Tady je Aralka. Tam by měli tankovat. Tady se nějak zasekla doprava. Na tom poli už mám připravený traktor s vlakem. Traktor mám základní, co tady byl na mapě. Pustil jsem hru na nejnižší úroveň, ale na nejnižší úroveň obtížnosti. Mám tady rovnou farmu jednu, ale nemá žádný výběh pro žádný zvířata, takže zatím zvířata mít nebudu. Uvidíme, jestli budou časem peníze na koupy farmy, která má výběhy. Tak, teď mám momentálně 134 000 euro, ale mám 100 000 půjčených. Mám v plánu ještě nějaký pole pořídit. Takže momentálně mám teda pole jenom jedno a jednu louku. A tady je ta cesta polní, kudy se musím vydat. Tak, celkem stojí dvě zakázky na sklizeň. Mám v plánu vzít i tu druhou, když tak každý vydělaný euro se bude hodit. Ještě je potřeba nějaký silnější traktor koupit. Vidím to na Fend Favorite 700. Teď nevím, jestli nekecám, jestli tam je, jestli to je pack 700, 800 nebo pack 800, 900, ten fan favorit. To uvidíme, až to budu koupit. No, tady je doprava. No a tam už to pole. Někde tady budu muset nalištovat. No tady teda ne, u toho pole samozřejmě. Tady je přejezd, občas tady jede vlak. No a jsem tady. Odstavím, ty patníky mají kolizi, takže musím se tomu patníku vyhnout. Já vystoupím, má to IC kontrol, nemá. Má, dobrý.
Nebo přáhnu tu vačku. No. Tam jede auto. Radši počkám. Mi tam vadí ten patník vzadu. Ajajaj. On se o ně zaseknul. Když bych to mohl dát. Tady je trošku budu bránit provozu s tou vlečkou na tu lištu. To jsem si vybral místo na to lištování, teď tady mám se strom. Tak, teď už to snad vyjde. No, příště to musím myslet nějak jinak tady. Teď nevím, jestli tam projedu tady na to pole, doufám, že jo. Kolo toho vozejku na tu lištu. Tady asi patník. Zpátky. Tak, vyjde to u toho patníku. Ne. Tady je ta vlečka. Tak, teď už to klaplo. Tak, já ještě musím teda připojit náhon na tu lištu. Tak, hadice náhon připojený, rozložím kombajn. Moc vyrazit. Tak, tomhle kombajnu mám GPSku, takže potom pojedu podle GPSky, až udělám úvratě. Celkem zvědavě, jak je tady řešení straniště, jestli je to jako na základní mapa, nebo jestli to je zničitelné straniště. Ještě jsem to nějak neskoumal. Tak uvidíme. Teď přesně nevím, kolik to pole má hektarů. Tak no. To je větší ticho v kabině.
Tak, docela se ta násypka plní, mám tam nějakých 25% momentálně. Tak, straniště vypadá, že není ničitelný. Je to stejný jako na mapě Land v Itálii. Ne, nejsem tam vidět, kolik je v tom středništi. Tak, tohle strana je dlouhá. Podle téhle strany asi nastane GPSku potom. To je nějakých 137 stupňů. Teď mi to ukazuje, že mám 10% zakázky hotovo. Co to klapne, stalo se mi nedávno na dvou mapách, že jsem tu zakázku nedokončil, že to zůstalo, že tam bylo málo odvezeno, nebo z jakýho důvodu, nevím. Proč nebyla zakázka dokončená. ...53% v násypce. To mi napadlo, nevím, jestli jsem si spustil Global Crop Destruction. Pakliže bych neměl spuštěný Global Crop Destruction, tak by to ty koleje nedělalo, protože je to zakázka, ale myslím si, že jsem spustil, že to prostě koleje ve straništi na té mapě nedělá. Stejně jako na Land of Italy. Tak, já si trošku poladím ten buben. Teď nevím, co to nehejbe.
toho nastavení tady na to. A takhle to nastavení, jo. Tak. Aha, tenhle ten není štelovací dopředu dozadu. Vypadá to, že ne. Ještě na to kouknu. Je, dopředu dozadu štelovat. Ale ne, to je natvrdo, to nejde. Nahoru dolů, jo, ale nejde dopředu dozadu. Tak. Takže. Jo. Dobrý. Tak, já už teď klidně můžu loupnout tu GPSku. Na těch 137 stupňů. Automatická šířka. To 37. Stavit směr. Dobrý. Teď to aspoň zarovnám. Combine mám Class Lexion 450, je to z Modhubu. Jo, takže jedu 135 stupňů. Já to asi na ty úvrati už vysypu. Že když bych chtěl dělat nějaký průsek tady, tak už bych asi měl tu násypku plnou potom. Musel bych vycouvávat. Tak, co ten sype? Kde je chyba? Nevypnu já jsem motor toho kombajnu. Nevypnul. Manuální vysypání tam nemám nastavený. Tak. Zkusím to až najet jednou sem. No, odplachtovat, zaplachtovat.
Najdu blíž. A nic se neděje, nesypu. Pořád to nevysypá. Tak, kde se vstala chyba? Tak, čím to může být vlakem, že by to bylo? Můžu zkusit pořídit jiný vlak teda. Kombajnem, že by to bylo? Nevím. Pravda, že jsem tady ten kombajn ještě nepoužíval, ale... Proč by to nevysejpalo? Netuším. Takže. Já si koupím druhou traktor, ještě ten, co jsem si chtěl koupit. Tadyhle, Pendvario 800 Turbo Shift. Tu novější verzi, potom tenhle ten. Je to rozdíl GPS. Dáme, že jo. Tak. Závaží kol. Ano. Palabra závaží. Maják, jasně. Jízda vzad, ne. Pneumatiky. My tasky dáme. A turbo shift 824. Tak, front PTO chceme. Tak. OK, pronájem. Tak, ty vlektra ještě. Tady mi záhada, proč se to nechce vysypat teda. Krampe, standardní. Micheliny. Tak.
Koupit. Tak, ten jsem teda koupil. Ještě závaží k tomu traktoru. Dva půl tisíce kilo to ne. Tohle stačí. Koupit. Tak. Dobrý, to by bylo. Co musím dostat pro to závaží, to jsem si měl asi vzít předtím už. Jsem nejel moc blízko. A já se tam s tím vlekem tomu nestočím, ne? Dobrý, jde to cvaknout. Dobrý. Tak, závaží mám. Zavřu dveře. A jedem. Je mi ta záhada, proč ten kombajn se vysypat, že já nekoupil starýho dominátora. Ty mi vždycky fungovaly dobře. Tady už.
Tak, budu na pole za chvilku a uvidíme, jestli to teda vysypu nebo nevysypu. Jestli to nepe vysypá, tak by to musel vysypat na zem. Abych nepřišel o to obilí. A naložit to lopatou. Nebo teda ležící teda. Tak, teď tady je trošku zácpa. Protože jsem tady nechal ten přívěz na tu lištu. Kombajn nesype. A čím to může být, tyjo? Koukneme, jestli tady není něco na vysypání. Jasně, tohle je na... Vypínám. Startování. Tak teď nevím teda. No tak čím to může být? Proč to nechce vysejpat? No tak to jsem teda stejně kombajnem nevymyslel dobře. No. Tak já zkusím najít třeba ještě dál, ale... Tak, ono se musím najít takhle dál. Aha, dobře no, tak... Teď jsem si koupil úplně zbytečně ještě jeden vlek teda. Ale aspoň jsem to vyřešil. Dobrý. Takže to je ten... Traktor já jako nej vypnu. Ne, tak on byl dobrý. Teď. Tohle můžu vypnout. Tak mám koupený už. Tak to přívěl jsem ještě jeden teda. Takže dál musím najít od toho. Zase například u toho dominátora, tam se musím najít přímo pod ten komín. Teď to tady pomít trošku je. Tak, on by to stejně jeden vlek nepobral. Tak on teda aspoň... Traktor jsem kupovat chtěl stejně. Tak mám ještě jeden vlek navíc. Stálo to 20 000, no tak to budu muset vydělat. Lehce mi to zdrželo teda, to jsem čekal, že touhle dobou budu mít pomoc sklizeno.
Tak, to ještě by se povedla ta zakázka. Aby to klaplo. Ale ten vlak mi to nenahradí. Tak, 30% dokončeno, tak to by mohlo klapnout. Já jsem se obával, že to dělá mod... Precision farming, že tam ten výnos potom není takovej a je tam toho obilí míň, než se má vlastně odvést tomu prodeji. No, mohlo mi to napadnout dřív, že mám najet teda tím vlekem dál od toho, od té roury. Tak, no, je to nový safe. Budu to muset ještě vypilovat. Ty 3%. Kdyby se vypad nemusím. Tam jede pomalu celý už to pole. Tak já to jenom bez GPSky. Tenhle cíp. Čo, 40%. A tá, no, už vynecháno.
Každý zrovna se bude hodit, protože to, co bude navíc. Tak se mi proplatí. Tak. Teď jsem si to zastavil ty vleky tak nějak blbě. Že mi tam určitě budou překážet. No, peněz za to moc nebude, je tam asi 6 000 za to. Takže to je taky docela směšný. Na to, že potřebuji dělat 1 000 000. Tím tam mám 68%, vysejpat teda ještě nebudu. Tu úvrať větší teda, chcete líp vytočím. Tak 80%. Tak už teď by se mi to do toho malého vleku nevešlo, teď už to vidím. Teď už bych tam vleku měl 16 000 a on je asi na 14. Asi ani ne na 14, asi na 13 000. Ten malý vlek. Takže ten malý vlek bude na řepku, kterou mám tady kousek vedle, to je moje pole, který jsem koupil.
Tak já doběhnu pro ten traktor. Ta mapa vypadá suprově. Už vím, že musím jít dál. Tak, teď to vysypá. No. Vysypá to, ale nevypadá to dobře. Tak jo, já se s tím uhnu, ať si to nepřekážím. Běžím do kombajnu. 4 průjezdy, 5. Je to. No, ještě tak ty 4 projetí určitě to budou. Já musím zkontrolovat jednu věc, jestli mám dost místa na disku, na který nahrávám. To by bylo nemilý, kdybych nahrával a... Dobrý, došlo místo během té doby. To by se mi to neuložilo.
Teď jsem se tak, že mám závaží dole u toho traktoru, ale ne, ono tak to vypadá jenom. Není dole. No, ještě dvě projetí určitě. Možná tři. A já nemám zapnout GPSku. Teď už jo. Takže teď to vypadá na dvě projetí. Já jsem zvědavý, kolik mi ta zakázka celkem hodí. Vždycky se ta GPS začne srovnávat, je takový na nic. tak. Nevím, kolik to pole mělo hektarů a tipnul bych si tak 2,5, možná 3. Zjistím to hned, co to doseču. Doufám, že se mi to vejde do ty vlečky, ale mělo by se vejít. Co teda ten displej ukazuje? Teplotu otáčky motoru a rychlost, jo, je to rychlost. Mě ukazuje úroveň naplnění teda.
Tak. No, a já to půjdu teda odvést. To vypadá super takhle. No, vypnu kombajn, tak mi tady zbytečně nevrčí. Tak, a teď kouknu teda, kam to mám odvést. Takže do agro.de 2,25 hektarů, takže to je tak, jak jsem říkal. Tak, a kde pak máme agro.de? U balíku to ne. Jo, agro.de. Tak to bude nejlepší, když pojedu tudy, kudy jsem přijel. Určitě, určitě jo. Takhle toho běru, než to objíždět takhle do kolečka. Určitě zpátky. Tak jde. Ono to bez tak moc nepojede. Už jsme u toho. Tak, aha, on je na 100%. Takže ono to nevešlo celý. Takže ještě budu muset doplnit tu vlečku co za tím Mercedesem. Tady překáží. A já to ještě udělám jinak. Ono se tyhle tablečka k tomu úplně moc nehodí. To je taková moc nová. Já ji prodám. Minou. Aspoň tady nebude překážet.
Docela to jede. Tak, budu muset doprava, tady doleva teda kecám. No to si podřadím. Pojď jede, já už tohle dostihnu. Co to jde pěkně? Vůbec nevěděl jsem, co jede nebo nejede. Tak vám prostě pošlu. Musím někde tam jít doprava, myslím. Doufám, že to vím, teda. Kouknu radši. Jasně, doprava tady a potom doleva. Teď jsem ztratil rychlost. Je 50, ale víc nejedu. No, tady jako s dvouma vlečkama za sebou teda, by to bylo asi jen tak tak. To agro DE až tamhle. Radši kouknu. Tady. A mělo by se to projet dokola. Tak, tam jedu. Ajajaj, a já mám vlek, který sklápí dozadu. Jo, já na volně závaží, takže musím opatrně sklápět.
Tak snad. Dobrý. Zakázka dokončená a ještě dvojka příjem ze sklizně. A ještě vlastně zůstalo něco kombajnů. Tak, sbírej. A já tady ještě mám tuhle tu zakázku. To pole má 2 hektary. Tak. To by šlo. A to se nedá projet. Něco málo se vydělalo. Další pole s zakázkou je... pole 44. Tak já to zkusím projet. Teď jinudy. Mám se doprava, pak musím tady doleva. Se podíváme na té mapě. Blaho, to je to komplikovaný teda. Tam je ostrůvek. Tak a já stejně budu muset dovést nějakou tu vlečku a tu lištu na to pole, protože tady po té silnici asi úplně nechci jet s lištou. Někdyž, když tady zastavím traktor. Tak já to můžu normálně propálit po silnici s tou lištou. Dám tam majáky. Tak. Vemu kombajn. Tak, tam zbylo 7%. Uvidíme, co z toho vyjde. Skládat ne. Já složím tu. Rouru a jedu. Já to vemu ven spole tamhle tudy, tam to vypadá, tam je nějaký
kopce hodně. Tak, proti by nic je zemi nemělo. Měl bych s tou luštou projet. Jo. Úpatníků pozor. Tak dobrý. Značka. To je stejně nebe uší, tak jsem skončil. Tohle je moje pole s řepkou. A hned zatím je to pole s tím obsem. Co mám sklízet. Takže stačí najít akorát vjezd na pole a bude to dobrý. A já doufám, že jsem zastavil ten traktor. Dobře, jo, jo. To klapne. No, docela to sype tady. I když má to pole jenom 2 hektary, tak je docela dlouhý. Tady já bych nevěděl na ty koleje. Tam občas jede vlak. Pole tady nejsou úplně malý. Se prosím zakázky dokončeno.
Tak toho let's play tam nesestřihanej. Není tolika času na to zastřihat. Ale když si video přetočíte. Tak já jsem nejdu tím traktorem, ať to nepřekáží. Tohle bez tohoto let's play je všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte odběr a like. A zase někdy nějakého dalšího videa. Tak čau.